Krásný den, tady Jezabel. A Mike. Tady zrovna říkala za kamerou, že jsem na tu hru už tak zvyklá. Zvykla jsem se na to v ní bejt, že se obávám toho, že mi fakt bude chybět, až ji dohrajeme, protože jsme s ní strávili a v ní strávili už tolik týdnů. A ještě si strávíme. Mm-hmm, a že je to podobný, jak když hrajeme třeba nějaký RPGčko na 30, 40, 50, 60 hodin a já potom, když vidím ty titulky, tak mám co dělat. Vždycky jsem taková jako na měko trošku, protože jsem fakt v té atmosféře té hry a tady na tu hru jsem si fakt už jako zvykla. A teď nechci, aby skončila, což je vlastně strašně šílený. No, takže začínáme tam, kde jsme minule skončili a minule začali. Ano. Takže jdeme teda do hry. Jo, jsem co vás čeká. Tak jeden díl jsme aspoň vlastně měli celý hodinovej na té stanice. Jo, to je ten krvák. Takže krvák v Chicagu. V Chicagu. To je určitě nějaký mazec. Dobrý den, mám takovou prosbu. Rád bych si zahrál krvavý večer v Chicagu. Aha, pán je znalec. Samozřejmě. Pojďte prosím, se mnou vaše koje je připravená. Tohle je opravdu chuťovka. Takových scén moc není. Máte roli dost neobvyklého zabijáka. Dokážete na sebe brát podobu ženy a právě jste přijal nebezpečnou zakázku. Máte odstranit hlavou na nepřátelského podloudnického gengu. Zlomte vás. Dík. To vůbec mi tam nechce. Wow. Wow. Ten nástup, ta hudba. Tak mě tu máte v plný parádě, holoubkové. Proč si takovouhle VR hru? Co pak jste asi provedli konkurenci, že se na vás najali nejlepšího a asi taky nejpodivnějšího zabijáka v Americe? No, dořekni to. A co jsem říkala? Proč si ty VR něco? Jo, proč si ty vývojáři nechali něco takhle uchvatného? Doufám, že jsou všichni doma. Kuňka Moje? Ta jeho krvavá Mary i ten poskok, co mu dělá tělesnou stráž, no co je čas dát se do práce? Že si nechali něco takhle uchvatného na první dobrou fakt jako až takhle ke konci hry? Jakoby ke konci hry? V druhé polovině hry? Vždyť ten nájezd, ta animace, jak jsme sem přijeli? Čekaj, můžu to zajít z auta. Ta grafika tady? To všechno? My tady máme i takhle mapu. Palírna, přístav, překupník. Přelek. A je země ženská. A jaká? Na co je tohle? Aha. Ty jo, tak teď vůbec jsem... Palírna. Dům šéfa. Překupník, přístav, zahrada. Ale není všechno zatím otevřený, jestli ne, teda půjdeme všude. To... Nemusíme chodit. Teda... Já nevím. A kde jsme teďka teda byli? Tak asi ten dušef a jsme byli, ne? No, byli jsme tady. Tohle to je fakt tak velkolepej nájezd, ta hudba, všechno. Aha, já už to rozumím, počkej, takže hele. Uh-huh. Teď se můžu přeliknout za to. Ale teď mi dochází, že to asi bude těžký. Tak uložíme si to, ne? Tady. Nepovídej. To jsme měli. Tak počkej, tady dáme, to už je šestá, jo. Ha, počkej, ne, pro TVR, to už jsem se lak. Já nevím, koliká ta. Já nevím, koliká ta to je. 4, 5, jasně. Ty si tohle, co tady píšu šestku? Pětka. Takhle. Dítě tak úplně odlišná i od těch ostatních, mám pocit, graficky. No... To jsem nečekala. To je prostě jiná hra, ne? Co bych tam asi... Aha. Asi tak chtěl. A dítě jsi tady zastavil. Tak jedem, ale já nevím kam. V tom případě já se přeliknu za ženskou, ať... A zkusil jsi pravý i levý, veď? Ne. Mhm. Uh-huh. Super. Ale nechce tam jít, tak... Mm. Takže... Půjdu navštívit palírnu. Nemáme tady nějaký úkolovníček, seznam Wow. Já se omlouvám, já nechci nějak jako působit přehnaně, ale...
To vypadá úplně jinak než všechny předchozí. Tak. Můžeme se aspoň zkusit mluvit jako ženská, ne? Aby jsme se do toho pořádně vžili. Ten mi toho moc neřekne. Co? No počkej, tak... počkej, ne, to je auto. Je to nic není. Ale v těch VRkách je vždycky strašně moc interaktivních míst. Tak jsme tady ještě asi brzo. Asi jo. Tady je policie, tak kde je ta palírna? Co ani nejde, aha. To je jako, tak jeden pryč. Nevím, jestli dělám něco špatně. To zjistíme. Že taky nevím. Tak asi překupníkovi. No, ty postavy, jako ty postavy jsou fakt šílený, to... ale podívej se tady na to. Pěknéhle takové bych také chtěl, jak je to 3D, ale fakt úplně brutálně. To je nádherný. S odrazem, veď? To je fakt nádherně udělaný. Vymodelovaný úplně. Takže nic. Tam kňučí nějaký pes. Tady je něco. Jo. Nemůžeme jít dál, aha. Bude se to posouvat? Mělo by ne. Ne. Ale to tam jako fakt uvidíme jenom, jo, jo. Posouvá se to. Ty musíš fakt, jejku. Ale tak ten je fakt roztomilej. Co tady ten tak nervózně pobíhá? Tak hele, promluvíme si s Číňanem. Aha, to jde. Dobrý den, jsem zde správně v obchodě pana Fuči. Jak najednou, jak to, že najednou mluvíme ženským hlasem? Jo, jste tu správně, paní Nikola. Tak, čím mohu posloužit? Přišel jsem se podívat, zda bych zde nenašla... Tak to je piju, paninko. Poslední dobu špatně vidím, ještě už slyším a už vůbec nic si zapamatuju. Zas odklik, pardon. Nechá oběť. Pane Fuči, já toho o vás vím poměrně hodně. Jako třeba co? Vím například, že berete alkohol od kuňky Mojera. Mojera, fakt je to Mojer. To jste řekla vy. Zajímalo by mě, kde ho kuňka vyrábí. Už jsem vám řekl, že se s váma nebudu bavit. To nic, vedu jen takový monolog. Prý má palírnu hned vedle policejní stanice, zamaskovanou jako divadelní sklad kulis, a ty blbci fízlové mu ji ještě hlídají. Máte dobrý monologi. Měla jste se rád na hereckou dráhu? Rodiče byli proti. Takže to nepopíráte. Paninko, potvrdím vám klidně i vraždu svý babičky, jen když už konečně uvidím vaše záda. Pane Fuči, vy znáte kuňku Mojera? Vidíte? Jo, znám. A co má být? Víte, ráda bych vás poprosila o takovou laskavost. Vy s ním kšeftujete, on vám dodává alkohol a vy ho prodáváte dál. Co kdybyste mu zavolal a řekl mu, že dnes večer, dejme tomu, v 9 čekáte jeho zásilku na obvyklém místě, tedy v přístavu MOL 8? A proč bych to dělal, paninko? Co bych z toho měl? Daruji vám život, to nestačí. V opačném případě bych byla nucena vás trochu potírat. Jak je ctina libost, už se celý přes. Než to zkusíte, rád bych vás upozornil, že ovládám karate a vás pořád ještě zvládnu. Já na žádná kouzla nevěřím, ale máte pravdu. Zkusím vám vyhrožovat pádně. To je ten charakter těch postav. I ty dialogy jsou úplně... Se neveme. Tak já teď zase nevím, co jsme tady jako dokázali. Já taky ne, vůbec. Já jsem fascinovaná, jak to vypadá. Já to moc ani nevnímám, já jsem úplně... Jako my nic nemáme. Prostě.
Zatím se ne. Třeba jako převlíct za chlapa, přijít tam jako chlap? Zkus to, jestli ten rozhovor bude probíhat jinak. Tady je to právě v tomhle tom je blbý, no. Tady cítím už dopředu trošku průser, že nevím, jak to budeme posloupně. No. Máme být chlap nebo ženská? Jak dlouho nám to prodlouží tu herní dobu? Ale teď si říkám, že bychom, až budeme tady tu hru jako nějak hodnotit na konci, tak bychom možná měli hodnotit separátně, zvláště každý to VR-ko, ne? Dítě to fakt no to jako několik no. her prostě ve hře a každá z nich taky byla jinak kvalitní, nebo působila jinak, byla jinak dlouhá, rozsáhlá a užívali jsme si ji jako... Zase v rodném pohlaví. Dobrý den, jsem tady správně po obchodě pana Fuči? Dobré, jo, jste tu správně, pane. Tak čím můžu posloužit? Přišel jsem se podívat, jestli bych tu nenašel něco, co by se mi líbilo. Už víme. Potřeboval bych se vás spíš na něco zeptat. Tak to je tu. Poslední dobu špatně vidím, ještě už slyším a už vůbec nic si nepamatuji. To je to samý. Pane Fuči, vy znáte kuňku moje hraviče? Jo, znám. A co máme? Víte, rád bych vás poprosil o takovou laskavost. Myslím, že to je to samý. On vám dodává alkohol a vy ho prodáváte dál. Co kdybyste mu zavolal a řekl mu, že dnes večer... Úplně to samý, malo číslo. A co bych z toho měl? Daruji vám život, to myslím. Jak je ctěná libost? Žena je mrtvá, děti jsme neměli, příbuzní jsou kdo ví kde a pár přátel dávno postříleli. Co vy tak ještě můžete udělat? Tady to je jiný. Ty zase nic, jo? Jasně. Buď mi to řekneš, nebo dostaneš tady to volí. Ten už jedná přímo jako... Jde konat. Tak pokračuj, šlepe. Aspoň to budu mít rychle za sebou. Vzpamatuj se, přece ho neumlátíš a pokud chceš vyřídit Mojera, tak se bez jeho pomoci neobejdeš. Napřed musíš vypátrat jeho slabinu, každej má slabinu a pak to udělá rád sám. Moc se omluvám, nechal jsem se unést. Jak vidím, jste tvrdý chlapík, násilíku nemá cenu. Já ještě přijdu. Taky se takhle běžně necháváš unést v obchodě a... Co s tím, ale snad nebudem vyhrožovat pejsku, ne? To je pořád to samý. Tak jako, takže tady nic. Ale ten pes by mohla být jeho slabina. No já si myslím. Takže my musíme najít, kdybychom našli nějakou kost, nebo něco v zahradě třeba, tam teďka nemůžeme ještě. Tam je ten přístav. Podíváme se tam, ale... Tak tady si předávají zboží, jde jen o to vystihnout ten správný okamžik. Jak má ty ruce, viděl jsi to? A on celkově chodí, hele. To vypadá, jak kdyby to neměli rovný, měli by s tím něco udělat, nějak to opravit. No, on nikam nemůže. Tady to fakt bude jenom... Mně trošku připadá z takových těch starých českých večerníčků, tyjo. A to fakt jako tak strašně praští do očí, jak je to rozmazaný vůči tomu prostředí, jako pozadí okolo. To je takový ostrý a my jsme tak... Tak já nevím, ten šéf přesází, ten nás tam nepustí. Nebo nepustí. A ty si tam zkoušel jít jako žena, nebo jako chlap, nebo chlap. Co on vlastně vůbec říkal? Že, co bych tam dělal? Co bych tam dělal? Takže jako obecně. Jo, tak za těmahle dveřma na mě čekají moje penízky. Aha, takže ne, tak jsem se budem vracet. Tak už víme přístav, tam bude to předávka, víme jeho, on má asi slabinu toho psa. Hele, někdy musíme něco sebrat, ne? To je jako... A nebo se nám otevřít nějaká nová lokace musí.
tohle jenom převlak, že? To je prostě nic neto. Palír, já vůbec nevím, ten překupník je jediný to. Tady prostě nic. A on na to policie ještě hlídá. No. A zkus si s ním promluvit jako chlap. Jako chlap s chlapem. Některý nepočítali. Aha, takže za ní on jde, ale za nám, jako za chlapem ne. To je taky zajímavý zjištění, že víme, že za ženskou půjde. Se jí zeptat. Co chce. Za náma ne, tak jde taky. Hele, a my se ho dokonce... Ale to bychom možná mohli za tu ženskou prozrazení palírné. Nevím, ale ta s ním nechtěla mluvit vůbec. Ale my protože jsme nemluvili s tím Číňanem. Já nevím. Strážníku, chci učinit udání. Máme to uložený, že jo? Nevím. Čeho se to udání týká? Mm-hmm. Je to velmi důležité. Určitě si vysloužíte povýšení. Víte, co je tohle za budovu? Sklad kulis, ne? A to jste právě úplně vedle. Je to tajná palírna. Jestli mi nevěříte, dojděte pro posily a uvidíte sám. Tím nic nejspůd, máte pravdu. Když to nebude pravda, odnesete si to vy. Já jen plnil svou povinnost. Cože? Počkejte tu na mě, za chvíli jsem zpátky. Jaký jsem tak jaký bude zvrat, co se stane? No zastřelej, co jsou to, Já to čekám. Teď jde říct, že o tom víme a nebudou to prověřit, ale půjdou nás zastřelit. Sakra, co to přijíždí za auto, to se mi vůbec nelíbí. Ještě se tam takhle postav. Ještě se tam takhle postav před to auto. Vidím, že se vám nevedlo dobře. Pustím vám to ještě jednou. Ne, my jsme se to zatím jenom tak jako očukávali, to je v pohodě. Tak střih. Bude tady střih, ne, počkej. Počkejte. Počkejte, teď tady bude střih. Takže jsme zpátky u Číňana a tady jsem zaregistroval, že je tady telefon, teď jsme s ním promluvili, že jsme mu vyhrožovali. Ano, ano, sice za toho chlapa, ne za tu ženskou, ale ta ženská nikam nevedla, ten chlap řekl právě jo. To, že musíme najít tu jeho slabinu, tak snad to bude stačit. A ten telefon nic nedělá, nebo? Nevím, já nevím, jo. Si takhle zkontroluji pejska. Dobře. Ještě zkusím s ním promluvit, teda. Palírna. Jak to bude probíhat? Já toho o vás vím poměrně hodně. To je to samý? Jak to třeba co? Vím například, že berete alkohol od kuňky Mojera. To jste řekli. Zajímalo by mě, kde ho kuňka vyrábí. Už jsem vám řekl, že se s váma nebudu bavit. To nic, vedu jen takový monolog. Primá palírnu hned vedle policejní stanice zamaskovat. Máte dobrý monology. Jo. Měl jste se dát na hereckou... Takže to nepopíráte. Milej pane, potvrdím vám klidně i vraždu svý babičky. Jen když konečně uvidím vaše záda. To je to samý. Teď mi toho asi víc neřekne. A komentuješ to nějak? Levým, pravým. Má telefon, kolik asi platí měsíčně? Já to je všechno. To je jako všechno. Jako to mě jaký zajímavý, protože tak jako nervózně pobíhá, ale... A že se víš, že se na něj nezeptáme. Jakože, a co když je tvoje slabina ten pes? Proč to ani jako neřeknám? Tak moment. Všude jinde jako nám to moc k ničemu nebylo, že jo? Počkej, nemůžeš. Se zkusit převlíknout. Třeba nás nechá zavolat, ale... A komu bysme volali? To nevím, ale... To je stejný. Jak museli ty texty... To bude to samý, viď? Jo, to je to samý.
jak museli ty texty napsat, víš, jak to myslím, i pro chlapa, i pro ženskou stejně, aby tam nebylo poznat třeba, že seš, i když on tam na konci říkal, jakože mladý pane, nebo mladá paní, nebo něco takovýho. Mm-hmm. Ale aby toho nemuseli přepisovat hodně, tak je tam vidět, že je to spíš tak, aby to nebylo poznat. Mi to tak aspoň teda přišlo, nebo přijde. Ale tak já nevím. Mm. Napadá tě něco? Ne. Protože ten přístav je jasný, tam vůbec nic není, to jsme tam prošli, tady víme taky. A jediný, co teda můžem, tam je ta policie, tam víme, že je game over a dům šéfa, kde jsme přijeli. Mi neříkej, že v tom, u toho domu šéfa tam něco není. Ne ty dveře, ale něco někde. Tady ty špičky vypadají divně, hele. Tamhle ta vpravo. No. Proč by nás hra reálně... No konečně máme něco. V inventáři. A k čemu? Taky udělali to, víš, jako by bylo... Aspoň tato podobná tadyhle. Mhm. No tak nic, takže zase jde pryč. Já teď nevím, za koho. Tady, přelítej se, ne? Stihneš, protože jsem tě dal povolit, sakra. Jo, dobrý, dobrý. A jdem. Zkusíme tu špičku dát pejskoj. No to víš, že jo, půjde, hele. A portík bude... Šup. No tak na tebe to nejde. Taky ne, na co nám to je? Hm. No, až budeš chtít, abych se podívala, tak řekni. Už já jsem trošku v koncích. No jako to já taky. A už jsme tady dlouho, tak nevím. Tak třeba je tak jako nakoukni. To zase bude strašně jednoduchý. U šéfa... Nevím, můžeme jenom k tomu policentu. No přístav taky, ale ten nám jak ničem, že? Cože? Já vím, že vždycky řeknu cože, ale... jako začátek, jo? Přímo ten začátek. Seberte špičku z pravé části plotu a propíchněte jí kolo od auta. Přeměňte se na ženskou a klikněte na dveře domu. No, tak to by mě teda nepadlo. Taky ne. Ty počkej, tu se můžu převlíknout hned? Mm. Transformace pěkná. Mm. To nepropíchnu, vždyť jsem jenom slabá žena. Je, to si děláš srandu. Proto je ten návod tak doslovnej. Že až potom se máme převlíknout. Mm. Jako, a proč je nevypustil jenom? Jo, počkej, co to bylo? Tum, tum. Jo, to vypadá, jak kdybychom se propadli do vozovky. Uhni tu myš. Že jo? To nevím, to vypadá jak kdyby... Dobrý den, promiňte, že ruším, ale mám takový problém. Někdo vás obtěžuje, vidíte. Řeknete mi, kdo to je a já mu střelím lakovici. Ha! Drsťák! To byste pro mě opravdu udělal? Že váháte, madam. Udělal bych pro vás cokoliv na světě. Cokoliv v tom být nemusí. Něco se mi stalo s autem a já bych potřebovala pomoci. Samozřejmě, jdeme na to.
vůbec nevím, co budem dělat, tyjo. Ukládat hlavně, že? Mhm. Někdo vyhrál. Mhm, to teda. K čemu nám to všechno bylo? Teď jsem se chtěl zeptat. Tak už je to hotový, madame. Velmi vám děkuji, jste nesmírně laskav. A neříkejte mi stále, madame. Jmenuji se Faith Shapiro. A vy se jmenujete? Já jsem nějaký Giuseppe Marini. Jméno. To je ale krásné jméno. Takhle mě matka pojmenovat, tak je ze mě sirotek. Opravdu se to myslíte, paní Flight? Promiňte, já jsem slečna. Fakticky, a co tak děláte, slečna Flight? Učím na střední škole estetiku a psychologii, ale v naší jiné kulturní době to nejsou příliš vyhledávané obory. Musím si občas přivydělávat do učování slabších žáků. A občas si udělám nějaký ten melouch a vyrobím někomu díru do hlavy. A mě byste nechtěla doučovat, slečno Flip? U vás to není potřeba, pane Giuseppe. Jste vzdělaný a šikovný muž, ale ráda se s vámi znova uvidím. Bydlíte tady? Ne, to je barák mýho šéfa. Když s ním zrovna nejsem, najdete mě v mém bytě. Adresa je Lincoln Street 4 a jmenuji se Marini. Velmi ráda vás někdy přijdu navštívit. Nashledanou, Giuseppe. Takže to není ten šéf. Ne. Tam je nebyla svého nebo pravou kolo. To je jako pravda, mně to právě bylo divný. No, takže teď... Co jsme tím získali to jméno? K čemu? No jasně, ale teď já vůbec nevím co. Máme jít za číňákem? Ale měli bychom mít už jako jeho adresu. To je taky pravda. Dům gangstra. Mám tam zajet hned? Wow. Má lepší dům než šéf, ne? Co? Vypadá to tak. Tak. A co? A to je auto. Co bychom ti tady mohli tak jako sebrat? Dlouho jsme neukladali, jo. Jdu na to. Že jo. Jdu na to, počkej. Někam. No, dokud můžu přepsat, ne? Mm-hmm. VR 5. 2. Já to nejde tím dvouklikem trošku popohnat. No ale to někdo leží, ne? Ne, jo, to je takhle strom, nemusí to rukat. To by se snad nelajsli, ne? Takhle o Katě určitě. No ty jsi hodně rychle přemístil teda. Ty židle! Dobrý den, Giuseppe, jak se máte? To je cool. Ale říkala jsem si, že se na vás přijdu podívat. Je to příliš smělé na ženu, já vím, ale nemohla jsem si pomoct. Něco mě k vám neodolatelně táhne. Zřejmě charismatický muž. Prachy. Myslím, že to budou ty prachy za tvýho šéfa. Aha, tak to bude to ale ty židličky spíš vypadají jak dětský, víš? Takový dřevěný malý dětský. Ale vůbec to není smělé. Já mám rád ženy, které vědí, co chtějí. Pojďte dál a udělejte si pohodlí. Dáte si něco k pití? Nepohrdla bych sklenkou vína. Mám to bohužel jen zbytek. Stačí tak sklenku dvě? Nevadí. Já jako dáma pití stejně moc nedám. Ale jako chlap
No to by se zdivil. Tak na zdraví. Vám také, na naše mladé přátelství. Ale fuj fej, nepijte to víno, bohužel už má lepší časy za sebou. Škoda, dostal jsem ho od svého nejlepšího přítele. Máte pravdu, je opravdu kyselé. Nejlepší přítel, to zní tak romanticky. Romanticky. Pan Moer, z okolností je to i můj zaměstnavatel. Podívejte tam na stolku na fotografii, to je on a ten s tím pejskem, to je obchodní partner, pan Fuči. To je roztomilý pejsek. Mývala jsem podobného. Jak se jmenuje on? To je kopec, je hrozně poslušný, přibyne na každé zavolání toho Číňana, je to až legrační. Kopec. Ale já to klávesím a vy nemáte nic k pití. Je malou chvilku, hned jsem tady s jinou lahví ze sklepa. Ho, tak to máš ve sklepě, já už jsem se bál, já jsem si říkala, že by jako neměl, že říkal, že má jenom zbytek, jsem si říkala, to snad ne, ne. Takže mi potřebujeme tu fotku určitě. Otevřel ty dveře. Ne. Hele, rychle, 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 pixel po pixelu. Bysta. Vidím, že se vám nevedlo dobře. Pustím vám to ještě jednou. A měli jsme to vůbec dělat, nebo jsme to vůbec dělat neměli? Já netuším. Protože tady je možnost, víš, že to vůbec dělat nemáme, ne? Že to máme udělat líp. Protože tady je samozřejmě možnost, že jsme třeba to měli udělat jako tohle to udělat, ale jinak. A nebo to nedělat vůbec. No každopádně ty informace potřebujeme. To jo, ale jako já jsem nevěděl, že já taky tohle. Ne. Prvně takovej ten šok, ona si to fakt vzala do kapsy a druhý šok, to nemyslí vážně. Tak fajn. Dobrý den, Josepe, říkala jsem... Ale pojďte, mám to... Nevadí. Tak no, mám také. Ale... Máte pravdu? Pan Moer, to je rozkvěl. To je kopy, ale já to kládu si vám, vy nemáte nic k pití. Je malou chvilku, hned jsem tady s jinou lahví ze sklepa. Tak zkus ještě jednou, no. Zkus třeba fakt pixel po pixelu a potom jít dál, jestli se to nebude... Ještě zkusím tohle. A tady si to uložím. Ne, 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 nejseš. Ježiš, kdybychom se to pomalem přepsali. No to... Můžeme to zkusit. Tím jako bychom tím využili... Slyší, ale... tím bychom využili ten... No ano. Jasně. Tak jo, on to říkal. Tak a máš to seštuhej. Všechno. To abychom využili plně ten potenciál toho bejt žena a chlap, fakt se dá přesouvat. Já jsem si říkala, že ta postel tam byla divně. Tady určitě něco bude. Nebude. Bude. Musí bejt. Není. Ne. Tady nic není. Ne, fakt. Oh, ne. Dupr. Jo, to dá. No, to je přesně... Dobrý. To je přesně ten jeden z těch bugů, který jsem... Teď už tam nemám co pohledávat. Který jsem zpočátku, jak jsem psala, zpracovávala ten úvod, tak jsem přece někde mizející postava, někde v rohu nebo něco takového a nám se to doteď ještě ani jednou nestalo. Takže se tím asi myslelo tohle, já jsem totiž ani nevěděla, co si pod tím mám představit. No naštěstí se to... Dobře, jo, dalo se no, to vyskočit. Naštěstí. Já teď vůbec nevím, co máme dělat. Známe jeho jméno. Hele, zkus to. Zkus si s ním promluvit. Počkej, pejsek. Co řekne teď? Nic. Jo. Slyšel jsem, že prý máte pejska. Kde ho máte, že jsem ho ještě neviděl?
Nemám žádný obsah. To jste úplně vedle. Vážně? Kopic, pojď se podívat, co ti strejda přines. A co jsme mu přinesli? Já nevím, asi... Ježišku, ten je ale fakt krásně namalovaný. Vidíte, ten je poslušný, jak krásně slyší na jméno. A tam dvakrát. Počkej, co to bylo? Hlavně mu nic neudělí. Já jsem si říkala, on jich tam má víc. Mě vůbec, proč tak to je, ale hnusný. Je to blbě udělaný, protože to... že ho, ano. Ho strčili do kapsy. Ano. Nebo pod triko, no, spíš pod svetr. A on se zasobojil tady. No, hlavně mu nic neudělejte. No neuděláme, když budeš spolupracovat, že? To teď záleží spíš na vás, nemyslíte? To je škoda. Tak co chcete? Jen klid, nic se neděje. Chci si jen popovídat a pak vám ho vrátím. Prvně, jaký pes? Tady jsem ještě neviděl vašeho psa, kde je nějak žádný pes tady, teď je tady dvakrát. Tak, pane Fuči, trochu si popovídáme o té palírně. O čem si chcete povídat? Teď vy všechno stejně víte. To je pravda. Komu platí kulka za ochranu? Nezdá se mi, že by všichni byli tak natvrdlí. Kdo o té palírně ví a zaručuje, že podíci nezasáhnou? Kdo asi tak myslíte? Kdo asi má pod palcem všechny policajty v tomhle městě? Určitě starosta. Ten taky, ale kdo ještě? Aha, za pan náčelník. Přesně tak. Radíte mi už kopice? Mě mi líto, chci mít jistotu, že mě neprásknete, ale nebojte se, u mě je v dobrých rukou. Vy předáváte zboží v přístavu, co? Molo číslo 8, že je to tak? Jo, většinou. A že nějak ani neprotestoval, že jsme mu jenom oznámili, že se ho necháme a on na ní neříkal, že ne. Moc nemá co říct. Může tak vyděšeně vykulenýma očkama sledovat, co se děje. Mám pro vás takovej návrh. Zavoláte Pinku a dohodnete s ním další předávku, řekněme na dnešní večer, tak asi v 9 hodin. Ale Kuňka asi nepřijde. Proč vylez do přístavu, když má zboží plnej sklad? O to se nestarej a koukej Majorovi zavolat, jinak to odnese ten tvůj chlupáč. Ale no tak. Tak jo, dohodnu vám. Ale co bude s mým pejskem, chci ho zpátky. Dostaneš ho, až bude po všem. Zatím bude v dobrých rukou. Nebo v dobrým kufru? Teď mi toho asi víc neřekne. Hele! On odešel! On odešel jako, že tam nikdy nebyl! Viděl jsi to? Už celé, že se toho zase rozbilo, když jsem začal. Vyřídil jsem vše a teď chci zpátky z mého místa. Jeho mám uhodat. Aha. Máme ho nebo ne? Máme ho nemáme. No nemáme. Kupičky, dá se s ním ještě mluvit? Ne, nedá. Dobrý. Takže... Já mám pořád potřebu si to ukládat. To je první věc. A druhá věc, pořád si to ukládat na jiný slot. Úplně jiný. Protože mám pocit, že tady se dá možná zkazit něco už na začátku třeba. Ježiš, co dělám? Víš? Nevím, proč mám ten pocit. No, protože začínáme umírat čím dál víc. To přece nemůžeme jít hnedka do přístavu, tam nás zabijou, ne? Ne, my potřebujeme tu palírnu, vy to nějak ne, ale... Nebo jo? Já nevím. Jsem tady blbost, toho jsme z toho. Jako tam v dům šéf provedl jsme interakci, dům Genstra provedl jsme, překupník provedl jsme, policie víme, že je v tom zapletená, teď už zbývá teoreticky jenom ten přístav a palírna. Já nevím, jak je tahle ta VR hra dlouhá. Dobrý večer, pane Majer. Něco pro vás mám. A velká. Nepovídejte, ani vás neznám. Co byste pro mě tak mohl mít? Olovo. Tohle.
Vidím, že se vám nevedlo dobře. Hmm. Pustím vám to ještě jednou. My si to pustíme sami. Jo, dobrý. Pohodě. Ne, to. Ne. Dobrý. Nemusí se. Tak to se nepovedlo. Počkej, za ženskou. Zkus to. Aspoň ukážeme co nejvíc z té hry. Počkej, načetl jsi správnej save? Načet, ale... Tak proč to nejde? No, protože asi musíme za chlapa. Ještě zkusím ty policajty, jo, ale... Tak teď to máme uložený, takže můžem. A teď to je stejný. To nás asi taky zabijou. Bez kufru. Stejný. Dobrý den, strážníku. Potřebovala bych od vás takovou laskavost. Mám v kufru pejska a ten kufr nejde otevřít. My ho tam zavřem k pejskovi. A vyrabujem tady krámek. Mohl byste mi pomoct? Ale jistě, madame. Sakra, ten kufr je fakt zaseknutý. A co jako? Teď vyřeším tu policejní záležitost. Dobře. Tak co je tady interaktivního? Auto akorát. Nic nemám, ne? No. Pojď, no nemáme. Mladý policajt vypadá neskušeně a nadšeně. Teď vyřeším tu policejní záležitost. Přece teď neodjedu, když jsem konečně odlákal toho Poldu. Ale k čemu? Tak běž doleva. Nejde. Ale ne. Musím si Poldu jenom. Něco chybí. Kde se máme? Jakože? Jsem převlíct nebo co? Musíš to asi odkliknout? Teď zkus. Jsem zmatená. Taky. A do kufru s tebou. Musíme silnější, takhle. Cajk, no co teď? Já jsem nechtěl do auta. Já jsem na to klik? Nevím. No a co teď? Objedem si blok a... A fakt pořád nechce. No ne to, tady to je fakt asi všechno. Takže v tom případě tady tu lokaci už jako máme taky vyřešenou, jo? Víceméně asi jo. Já si říkám, teďka natáčíme 3/4 hodiny, jestli tady... Stihneme třeba celou tady tu VRku, jako VR hru, to by bylo fajn. Ale... Někam jinam. Aha, ty máš vylíst po okapu na rohu budovy do otevřeného okna. Jako tady. Mhm. Takže my sice nemusíme chodit, ale máš vylíst nahoru. Jo, tenhle okap, jo. Který kde? Tamhle ten? To zelený. A na, to fakt není, to jsme si nevšimli, že není, že je. No fakt to je interaktivní. Tak jo, tak lezem. No jako bez náhodu
Tady v té hře věřím tomu, že se dá umřít nejvíc ze všech her. Já tady co lokace, co chvilku, co 5 sekund, tak si myslím, že můžeme umřít. Reálně. Jako co mám dělat? Lávka. Proč je na té lávce křížek? Já ani nemůžu. Protože jsme chlap. Ženská by na tu lávku mohla. Moment, neříkej mi to. Zasekni se, ty vole, nelez dolů. No, mě to napadlo. Jako tebe s tím kufrem. Dobrý. Jo, zkus se schlap... Počkej, ale my se nemůžeme. To jako musí... A můžeš ještě vylíst ven zpátky? Že by se sem vles jako ženská? Aha. Vidím, že se vám nevedlo dobře. Pustím vám to ještě jednou. Ale to teda jako dlouho čekali. Jestli víš, jako na něco přijdeme, že nám jako dávali čas. Já bych se mi teda si mám být jako ženská nebo ne? No zkusíme teďka být za ženskou, když ta lávka, protože to bylo takový řetězec těch událostí, že jo, že proč je tam křížek, no protože ta nemůže jít, tak se převelit za tu ženskou, tak to zkus. Vyleze tam, bude tam chtít líst. Když taky mluvila tak drsňácky. Tak takže, nemá. Takže jako jenom za chlapa. Takže ono je to tam nahoře taky časovaný. Myslíš? Že tam je chvilka, jestli něco s tím... Furt jako nechybí nám něco, nemáme si někde, ale kde? Je zvláštní, že v tady té hře je tak strašně málo těch věcí, co když my jsme měli v inventáři... Jenom tu špičku, ne? A potom toho psa, jakoby. Dneska v kufru, ne? Žebřík dolů. A ty jo, prostě nikde nejdeš. Proč se tady nemůžeme přeměnit na tu ženskou? Nevím. Ven už nemůžem, lampa? Taky nemůže. Nemáme nějakou zbraň? Jo, zbraň! A my si budeme vybírat cíle, kam budeme střílet. A na to máme právě ten omezený čas. No ale kde ji mám vzít? Tak třeba ještě jednou k tomu... Že máme jeho psa. Taková sebevražda v přímém přenosu. Hele. Plechová skříň, co pak je asi vevnitř? To nevím, ale chtěl bych to zjistit. Proč na nás vůbec nerávají až teď? Vidím, že se vám nevedlo dobře. Oni jsou nějaký... Pustím vám to ještě jednou. Oni jsou nějaký zpomalený, spožděný. Já jsem myslel, že seberu kvér tady tomu. Jenomže to se nepovedlo, protože nás to, že jo? A jeho jsme... Jo, on nás už nepustí stejně dovnitř zpátky. A ty jsi zkoušel na to jeho tělo? Zkoušel, ne? Tam nic neměl. Teď už tam nemám co pohledávat, no tak nejde. Ještě za číňákem. My máme policajta, ten jako nemá. To je pravda. Kvert, jo. Onže jako, myslím, že jo. Vypasenej. To se už nepromluvím. My fakt máme mít zbraň, ale já vůbec nevím, kde ji máme vzít, já to nikde nevidím. Počkej, my tu zbraň možná už máme svojí přece. Jo, a kde?
No, ona se asi objeví po tom, co tam vylezem po tom okapu. Tak už ji budeme mít v inventáři. Asi, já nevím. Ale teď mě to napadlo, že jí možná... Já mám pocit, že bych měl něco v inventáři. Teď to je asi blbost, jo? Ale víš, co tady nikde není v tom návodě napsaný, že bychom někde měli vzít zbraň? Tam je napsaný, jděte do palírny, z inventáře vemte zbraň a pak musíte dělat kroky přesně v tom nějakém sledu a rychle. To jako nezdá furt, to. Ale je to logický. Tak schválně, inventář, máš pistole, děti máš u sebe. Ty vole. Jí to dává logiku. Jenomže tady je samozřejmě napsaný posloupně, koho, co máš prvně dělat. Moment, já vyzkouším. Odsud se nemůžu trefit, lepší to bude spoza těch beden. Jako tady odsaď, jo? Jo. Asi aha. Jo. Aha. Utíkej. Proto tam je křížek, že nemůžem střílet, no jasně. Proto. Takže musíme sejmout tohodle, pak tohodle. To bych se jako sejmem, ale... Ale hlavně to je fakt časový. Tak to nějak zkusíme. Hej, dobrý. Co to bylo? Je tu nějaký parkant, dejte bacha. A co teď? Ne, rychle otevři... Vidím, že se vám nevedlo dobře. Pustím vám to ještě jednou. Co děláš? kam chci palírna? Ale ono to nešlo, že už nestřílel, on byl... Tady je to napsaný, že musíš strašně rychle. No, když to nejde, mi začne mluvit. No, hele, já si to uložím hlavně to, až tady budu vlezlej. Přepíšu tady toto. Pojď, hm? A že tam takhle může fakt jít dolů po tom žebříku, já to nechápu. Já vím, že to asi zamýšleli, že to bude vypadat jinak, jako že nás chvilku nebudou vidět, ale že třeba otočený, že nás nevidí, ale že nás musí, jako jasně, chodíme, snažíme se jako jít potichu, pomalu. Tak vám nejsi střelit světlo? Ne, tady toho prvního jsi udělal správně. Máš prvně zastřelit to, tohodle vlevo. No. A teď se máš schovat za ty krabice. Ale jak? Takhle. A teď tě neuvidí. No a teď dál. Co můžeme? Který mluvil? Tohle můžem? Mám to zkusit. To nám je k ničemu, ne? Jo, no zhasne, ne? Neuvidí nás. Ale může nás vidět tadle, tak já zkusím tady takhle. Já totiž nevím, jestli tohle uvidí, nebo... Tam, kde ho stojí, jen těžko trefím, takže musíš tamhle toho prvně. Takže co tam máme? On má tam lampu. Aby bylo temno. Dobrý, jako dovolilo ti to? Kotel, gangster a lampa nad ním. Ten na něm neuvidí. Tam bych nechodila. Co to vzal? Počkej, já nezjistím tady to. Tak nemůžeš. Tak co jsme to sebrali, je? Hřebíky. Ale dlouho se nic neděje. Já čekám, že nás každou chvíli... Podlaha, bedny... Tak dál, zkus ještě cíle, který tam máš. Já nevím, co to podlaha znamená. Taky nevím. To je na ty hřebíky, ta podlaha.
Už vím, kde je. Jdu po něj. Zastřelí nás instantně, nebo... Zkus... Já stoupnu na hřebík. Vidím, že se vám nevedlo dobře. Hmm. Pustím vám to ještě jednou. Tak nic. Fakt se to má dělat... Posloupně. Ale skoro jsme tam byli. To vypadá. Blbý, no. No posloupně znamená co? Takže jeden... Schovat se, druhej. Světlo, že jo? A tak, ty jako. Aha. Hej, co to bylo? Je tu nějaký parkán, dejte bacha. Já jsem si myslela, že se netrefil. No taky, ty jo. Jsi říkala, to by měli dobře, vím jak, jako... Tak to nebylo asi to nejlepší. My nic nevidíme. To ne taky, jo. Uprčic. O bože. Do kotle se dá taky střelit, nebo co? Ano. Aha. Tak, odtud. Asi vytrvané. Mám. Hej, co to bylo? Je tu nějaký parkán, dejte bacha. No, tuhle určitě sejmu, že jo? Mhm. Rychle, já nevím, jestli to půjde. Že bychom to měli. Ale já nevím, co se stalo. To máš jako hnedka použít, než tam dojde? Hele, je jako, zkus to. Víš, jestli, protože ty jsi to udělal třeba pozdě. Hele, je připravený, střelí ho, dobrý, ty jsi to možná předtím zmáčkl moc pozdě, já že... Já jsem asi nezmáčkl vůbec předtím, že, protože jsem nečekal, že tam se tam bude potloukat to. Takže, co tady máme dělat? Hele, co? Hele, kotel, no, nože je kotel, tam má křížek, ty máš po něm zase vystřelit? To určitě. Ne. Ten druhý kotel. Ne, ten. A on k němu nic neřekne? K tomu kotle? Plechový kotel. Já tomu nerozumím. No ani nejde nikam. Ty už nic jako nechceš, jo?
a můžeš jít pryč vpravo těma dveřma. A bude chtít? Půjde? Aha, takže jo, my jsme měli hnedka odejít, my jsme vůbec nic neměli dělat. Tak OK. Jak je škrtlá ta palírna. Tak jdeme do přístavu, ne? Tady by měl být konec. Jako za ženskou, nebo? Jo, to nevím. Ale tady by měl být konec toho VRka. My už zase přetahujeme, já to chci fakt dohrát. Ne, tady je prostě, jde do přístavu. A co takhle nepůjde? Nepůjde. Ježiš, co děláš? Já jsem za chlapa. Dobrý večer, pane Mojer. Něco pro vás mám. Já, oni tady nejsou ty gangstři, jasně. Jasný. Nepovídejte, ani vás neznám. Co byste pro mě tak mohl mít? Tohle. Ty jeden parakant netáhl z mé reality. Koukal jsem, zůstali s otevřenou pusou. Ani koukat. Já jsem nestihl odkliknout. Ona po nás skočila. A no tak, do prdele. Ona se po nás fakt natáhla. A šla... Co jste vy, doktore, kde to jsem? Ona fakt na nás zaútočila. Jako šla po nás a... Kde byste byl? U mě v ústavu. Přivezli vás sem a nebyl jste zrovna ve formě. Co jste pro boha vyváděl? No nedáváš si prostě pozor. Já pořád nechápu, že on ví, kolik lidí umřelo, skončilo v blázinci, v nemocnici. Já nevím úplně, jako fakt, a on chodí do jedný... Nerozčiluj se. Já vím, ale děti si za to ale může sám. On to ví a měl by se toho naopak vyvarovat, ale on chodí jednu po druhý prostě. Ne, tak hledá, to novinář, no. Byl jsem si zahrát v jedné virtuální herně. Napřed to všechno vypadalo docela v pohodě, ale v závěru se to trochu zvrtlo. To jsem si stačil všimnout, když jste byl bezvědomý. Měl jste velké štěstí, že jste neskončili jako ti ostatní. To teda. Předpokládám, že to byla jedna z těch scén, kde se stala ta neštěstí. Co je? Ale dítě strašně nezodpovědný. Ale dítě strašně nezodpovědný. Já mu to říkám od začátku, už 13 hodin mu říkám, aby na sebe dával pozor, proč tam vůbec leze. A on si ani neuvědomil, že by se mu fakt reálně mohlo něco stát, když viděl ty případy, viděl ty pacienty a viděl, co se s nima stalo. Ano, chtěl jsem se přesvědčit na vlastní oči. No, vidíš, teď ti odpovědí. To se vám teda opravdu podařilo. Měl byste teď trošku vysadit. Odpočiňte si a kdybyste něco potřeboval, najdete mě v kanceláři. Jak to, že jsme neskončili jako všichni ostatní? Asi máme lepší mozek? Mozek, já jsem se chtěl pojít ještě po té místnosti. Už to nejde. Takže, na tak závěr. Tak mám za ním? Ne, na závěr, teď už natáčíme strašně dlouho. Na závěr. Na závěr. Nás to už taky konečně. Drapo. Nás to dostihlo. Jakože je to docela hustý závěr tady toho dílu, že? Hmm? Nejenom té hry, která mě velice bavila, ale mě i... Nás ještě vyhodila, vypadni no. Z mý reality. A je fakt, jak se natáhla a... No. Já jsem čekala, že jako, no. Ale je dobrý, jako, že nejsme v bezvědomí, že jsme se probrali, že fakt jsme neskončili jako všichni ty ostatní. Hmm. Ale to bude pokračovat. Ale čím víc to pokoušíme, tím je to horší a horší. No. Víš, jsou čím dál tím víc agresivnější, jestli jich je teda víc a teď už po nás fakt se sápala. To není dobrý. Já už teďka nechci jít do žádný VR hry, já už se fakt bojím. Ale oni tam ještě nějaký jsou, že jo? Jak jsme jen tak projížděli. No. Co my víme, třeba ta hra dopadne špatně. Třeba už se nevrátíme. Hmm? Třeba bude finále té hry tím, že... Jo, myslíš, že máme nějakou druhou stopu konce? Ale bylo by to hustý, kdyby ta hra třeba po 20 hodinách skončila tím, že nás v jedný té VRce to... zabijou my a tím... jsme to v první VRce pokazili. A že je jako konec. To by bylo dobrý, no.
tě pěkně provede, viď, ať si to už teda jako doťukáš, ale stejně to na prd. To je byla dobrá pomsta teda vývojářů. Ale já to takhle nemyslela, já to myslela tak jako, že obecně, kdyby ta hra no, skončila jako špatně. Jo, a ty se pojď podívat na nás. Což my ani nevíme, jestli ta hra, jak ta hra skončí, že jo? No. Jestli skončí dobře, špatně, jestli se vůbec dozvíme všechny odpovědi, jestli to vůbec vyřešíme, nebo to zůstane pořád zakrytý nějakým tajemstvím, nebo všema, jakože se nám nezodpoví všechny ty otázky. To taky uvidíme. My ani nemůžeme do teleportu, že my musíme za ním. Vždyť my se hlavně teďka musíme asi trošku dát ještě do kupin, my nemůžeme hnedka bude jít pryč, vždyť jsme byli v bezvědomí. Ale ne, vypadáme jako normálně. Do kupy já, když sem nemůžu. No ale byli jsme bezvědomí, jako... Nic k tomu ani neřekám. Vypadáme normálně, mluvíme normálně, pamatujeme si všechno, tak snad jsme v pořádku. Vypadá to, že už je zahrada zavřená. Takže my fakt můžeme akorát za ním, anebo zajít do sklepa. Tak jo. A on sedí úplně někde jinde. Sedí jinde, změnilo se to. Hele. No, že on má zas ten rozsah. Tak příště to bude asi velice zajímavý. Tak to teda... Pro vás to bude příště, pro nás to možná bude za chvilku, jestli budeme pokračovat natáčení. Uvidíme, je strašně pozdě. Tak jo, tak mi děkujeme za zhlédnutí, doufáme, že se vám hra líbí a že vás zajímá. Podle ohlasů zatím docela, jo? A... Ano, podle lajků moc děkujeme za lajky, za všechny odběry, za všechny komentáře, je tam fakt jako i všechno prostě. Takže jo, tak mějte se hezky, děkujeme za zhlídnutí a zase někdy ahoj. Ahoj.